které pošlapalo? Máš na mysli co? Mám na mysli několik různých. Meduji? Se mohli bavit o egyptské víře staré, mohli bychom se bavit o židovství a podobně. A jaký prvky v křesťanství spatřuješ z egyptského náboženství? Jeden nejvyšší bůh. No ale to bylo před Egyptem už. Jeden bůh byl vždycky, jenom jeden bůh. Bůh přišel třeba až po před křesťanstvím, byly jiné náboženství, je to tak. Křesťanství je mladší než některé pradávné a prastaré. S tím s tebou souhlasím, OK. Přesně tak, jak to, že teda, když teda to křesťanství přišlo později po těchto těch náboženství, proč jsou ty pravé ty náboženství, které byly přes... Vychází jen jednoduše z toho. Protože, a znovu musím říct z Bible, protože určitá linie, jak Bůh jedná s člověkem, na začátku Bůh stvořil člověka. Teprve tehdy mohl nějak s člověkem jednat. A ten člověk, který ho stvořil, Bůh byl Adam s Evou. Toho Bůh posadil do ráje, do zahrady Eden, a řekl mu... Já budu dál pokračovat, nebudu se všimat najít v komentářů, takže Bůh stvořil člověka Adama s Evou, usadil je do ráje a řekl jim úžasnou věc, řekl jim, milujte se a množte se a naplňte zemi. A řekl jim, ze všech stromů v Božím ráji jíst smíte, kromě toho, který je prostřed ráje, z toho nejeste, ve chvíli, kdybyste z něj pojedli, zemřete. Takže všechno dovoleno, jediný zákaz. Adam tento zákaz přestoupil, navedený ďáblem, navedený satanem, přestoupili naši společní rodiče, tvoji a moji, přestoupili tento zákaz a za svoje přestoupení božího zákazu, který byl jenom jeden jediný, srovnej si to, z kolik máme dneska zákazu, právníci tomu nerozumím, stovky zákazu, v ráji byl jenom jeden zákaz. A oni ho přestoupili, proto byli potrestáni vyhnáni z ráje. A duchovně zemřeli. Tím říchem duchovně zemřeli, protože Bůh jim řekl, ve chvíli, když stromu pojíš, zemřeš. Oni duchově zemřeli a tím byli odděleni duchovně od Boha, ztratili duchovní spojení s Bohem. A do tohoto stavu se rodíme my všichni. My všichni se rodíme duchovně mrtví, bez spojení s Bohem. A v našem srdci je touha po Bohu. V našem srdci, Biblia je napsáno, že Bůh dal do srdce člověka touhu po věčnosti. Vy všichni máte v srdci od Boha touhu po věčnosti. Ale protože Boha neznáte, a ďábel, nepřítel Boží a váš, tak tu touhu po věčnosti vám se snaží zaplnit pomývými věcmi. Jo? Oddělení od Boha, no. Tak v zásadě bychom neměli potom jít i do toho pekla, když jsme od něj oddělení, teda od Boha. No to oddělení od Boha v konečném výsledku po konci tvého fyzického života znamená skončit nebýt v Božím království, ale být v jezeře ohně a síly, to je to oddělení od Boha. Když zemřeš jako oddělený od Boha, tak potom na Božím soudu nemůžeš vstoupit do Božího království a skončit v jezeře ohně a síly. Nemůžu jít do nějakého jiného království. Ne, očisté neexistuje, to si vymysleli katolíci, to není z Bible, to je lež. A můžu mít otázku? Ne, otázku, ale nějakou rozumnou, přemýšlej, dřív než se ptáš, protože možná můžu dostat pravdivou odpověď. Za jakých, jakoby, případů se dostanu do pekla? Co musím udělat, abych se dostal? Ty nemusíš dělat nic, stačí, když nebudeš věřit Krista. Díky Bože, popadem tam všichni. No já doufám, že některý z vás se obrátí, tak Ježíši Kristu. Já jsem tam doma, v pekle. No to ještě není peklo, děvče. A ty si já moc fandíš. No. Dobrá, to znamená, že poté, co Adam a Eva byli vyhnáni z Edenu, no. Z rajské zahrady, byli to jediní lidé, je to pravda. V té chvíli to byli jediní lidé, samozřejmě. Ano, to znamená, že potom, že všichni jsme potomci Adama a Evy. Ano. To znamená, že tam byl incest, protože jinak to není možné. Ano. To znamená, že to je incest, to je ještě horší. Takže všichni jsme Adam vlastně. Ne, svým způsobem Adam je takovým reprezentantem padlýho člověka, tak jako Kristus je reprezentantem před Bohem těch, kteří mají věčný život. Dobrá. Kristus je nazýván v Biblii posledním Adamem, ten první Adam ty věci pokazil, Kristus jako poslední Adam přišel věci dát do pořádku, přišel nabídnout spásu lidem, kteří v něho uvěří. A ty nemáš moc inteligence v hlavě. Ne, to ne, to je problém. Moc jsi to věděla proto. Koukněte se, jak je ta hlava malinká. Jaký je tvůj názor prostě na evoluci, na důkazy prostě kostrý dinosaurů, předků a uhlíkový datování? Tak zaprvé já věřím dinosaury, Bible o nich mluví, ale evoluci naprosto odmítám, myslím si, že je to vědecký mýtus.
je to náboženství, evoluční teorie náboženství, ty tady mu potřebuješ víc víry, než já potřebuji ke křesťanství. Evoluční teorie za náboženství, dejme to, ale je založená na důkaze. Ne, není na důkaze založená. Je založená na důkaze. Řekněte mi. Dobře, kde je nějaký mezičlánek, je nějaký nález mezičlánku. Není, když samotní evolucionisté říkají, že největší slabinou, i Darwin říkal, že největší slabinou jeho teorie jsou chybějící mezičlánky. Ano, ano, protože ty chybějící mezičlánky nikdy nekončí, protože najdeme mezičlánek mezičlánku, který má mezičlánek mezi tím a tím mezičlánkem. Dobrá. Jo, zajímavý, že všude vidíme jenom hotový druhy, že nevidíme žádný mezičlánky, kočko, psi a takový záležitosti, všude vidíme jenom hotový druhy. Dobrá, vysvětlete mi prosím, jak vidíte vy pojem evoluce. Vysvětlete mi, jak vy vidíte pojem evoluce. Já vidím co to znamená? Evoluce? Ano. Evoluce vidíme. Definici evoluce. Ale tam mě nechtěli přemýšlet, tady je to do nějaká doba, co jsem blíž ze školy. Takže mluví se tam něco o nějakým neřízeným výběru, nahodilý výběr, jo? Ne. Nemluví se tam nic o nahodilým výběru? Jo? Neřízený, že není žádný inteligentní plán, inteligentní design, že věci vznikají náhodou, neřízeným přírodním výběrem, že ti silnější druhy dominují nad těmi slabšími a přežívají a ty silnější znaky si ponechávají a ty slabší znaky zanikají a tak dál. Ano. No. Ovšem evoluce není přeskočení z jednoho homo sapiens na homo erectus na homo habilis. Evoluce je průběžné. Člověk se vyvíjel miliony let. To není, že... Kde jsi na tom byla těch miliony let, prosím? Já jsem se hodala taky na to, kde jsi na... Kde jsem na ně přišel? Dáte se, jak jsem přišel, to, že tady... Kde jsi přišel na ty miliony let? Jak jsi přišel na ty průběžná... Uhlíkové datování dává strašně moc rozdílné výsledky. Nedává velice přesné. Já teďkom tady nejsem proto, abych debatoval o uhlíkovým datováním. No to zně ohromil fakt. Ať je Thor! Já bych se skloní před Ježíšem Kristem, ten ti dá rozumět. Zkus trošku od mě odstoupit, já žiju v celibátu a nechci jen takovou necudně oblečenou ženou takhle blízko sebe. Zkus ještě trošku jít dál. Ale oni chodili taky v ráji na jíhole a tohle tím. No a v ráji byla jiná doba, první co Bůh jim dal bylo, že je oblíkl, prosím tě. První, co Bůh udělal, že člověka oblíkl, poté co zřešil. Listama! Ale proč? A to se oblíkli oni sami, listama se oblíkli oni sami. Bůh jim dal kožený suknice. Měl bys trošku znát Bibli, měl bys víc času trávit čtením Bible, než rozjímáním nad chladitností. Takže Bůh zabil zvířata, aby si dostal kůži. Přesně tak, ty jsi to trefil, přesně tak. Bůh je vrah! Bůh je vrah! To je něco novýho. Bůh si může ve svým dělat, co chce. Bůh si ve svým může dělat, co chce. Takže to egoista. Ne, Bůh je suverénní vládce celého vesmíru a má právo se svým stvořením udělat, co chce. Kdyby Bůh v této sekundě zničil celý vesmír, zničil celou planetu Zemi, tak nikdo nemá právo obvinit ho z nějaké nespravedlnosti, protože on má, může udělat, co chce. Všechno mu patří. Tedy si upalcáš na pískovišti bábovičko, pak ji zboříš, kdo tě může obvinovat? Je to tvoje bábovička. Dobrá, podle Bible Bůh oblíkl Adama Evu do suknic. Do kožených suknic, ano. Ano, proč je oblíkl? Aby zakryl jejich nahotu. Ano, proč? Není náhodou Adam Eva, nemělo to být stělesnění nevinnosti? Oni byli do té doby, než zřešili. Ano. Stejně je to sláva. Ale... Do té doby, než zřešili, byli nevinní do té doby, než zřešili. Ano. Ale tím, že zřešili, tak ztratili svoji nevinnost. Tím, že zřešili, ztratili právě svoji nevinnost a najednou zjistili, že jsou nazí, už se stydili. Jistě, se stydili. Že vy jste teďka řekl, že oblekl do kožených suknic. To znamená, že je zakryl. No, abych zakryl tu její hambu, abych hnal je zdravě. Ne, nikdo s tebou nemluvil. Ty nejsi dostali důležité, aby pořád všechno směřovalo jenom na tebe, prosím. Takže ještě nějaká otázka? Jako máš dobrý otázky, ale něco dál. Takže já budu pokračovat, takže Bůh oblek kožený suknice, vyhnal člověka z ráje a my se rodíme všichni v té linii od Adama, rodíme se sklonem k hříchu, jsme duchovně oddělení od Boha, tím se rodíme duchovně oddělení a proto potřebujeme, aby nás Bůh obživil svým duchem. Bible tomu říká nové narození.
věří, říká.